poprosím další autory. Pak ještě neodcházejte, bude se tady ještě zpívat. Takže jestli si můžeme připít symbolicky na křest, protože knihy nerad polejvám a Ivan vás také ne, tak jsme se dohodli, že polejeme sebe zevnitř. A to na počest této knihy, na počest všech, kteří se na ní podíleli, na počest všech, kteří se podíleli na tom, že máme novou krásnou malostranskou besedu. A žije. Je to všechno strašně dávno, slunce bylo větrem milováno, těhotné slunce se jen usmívá.